A? Prosím vás pěkně, 11.10. Rybičky. Ještě jednou teda. Vydávají. Kří. Nové album. Rybář to platí. A my tam hrajeme. To se jmenuje deska roku. A jenom si říct, to skutečně platím. A on to fakt platí. A to uvítáme teda. My jsme skupra. S koutvičkama. Taková nenápadná kapela UDG. Polemik. UDG. Ale bych to není teda. Vánský písnice. Děkuji. Ale to 40 super tví. Zahrajou.